Každý den začínáme znovu. Cvičit denně, chuan, nám přináší citlivost, houževnatost. Zeměna je podstatou našeho úsilí. Každý den začínáme na novo. Každý den v jiném počasí, s jinými bloky, s jiným pocitem, kalibrujeme se a restartujeme se. Každé cvičení, i když s předvídatelnou osnovou, nám nabízí skutečnost. Tady a teď. Porušení běžného vnímání. Kontrola a uvolnění celého organismu. Nastavujeme se, čistíme a vyvažujeme se. Jen se postavit a dát tomu čas, než si uvědomíme, Plně přítomnost ve svém těle. Tolik práce s tělem, které bych měl důvěrně zdát a kontrolovat. Věnujeme se. Zemnitř ven. Schoďme zbytečná břemena časové linky a osvoboďme se. Alespoň na pár minut denně.